Pane Ježíši, ty víš, že bych v této chvíli se radši šel modlit, než mluvil o modlitbě. Protože těch řečí o modlitbě už jsem v životě nadělal tolik. Já tě moc prosím, aby jsi byl s námi, aby když budeme mluvit o modlitbě, aby se naše srdce nevzdálilo od tebe a naopak, aby zahořelo touhou být s tebou ve tvé blízkosti. Svěřuji ti celý ten kurz o modlitbě a prosím tě, aby si mu požehnal. Aby si požehnal těm, kteří to připravují. Těm, kteří se budou účastnit, nám všem, aby si nás všechny vtahoval do svého láskyplného vztahu k Otci. Aby si nás naplňoval svým duchem. Amen. Tak ten základní pocit už jsem vyslovil v té modlitbě. Já jsem si to uvědomil, když jsem si začal připravovat tuto přednášku, že mě nedávno oslovil nějaký křesťanský server, jestli bych nenapsal. Neodpověděl na nějaké otázky o modlitbě. A ta první otázka byla, co pro vás osobně modlitba znamená. Tak, teďka bych nejradši dal 10 minut. Abyste si to každý mohli rozmyslet. Co pro vás osobně modlitba znamená? A s úplným zahanbením jsem zjistil, že se mě vybavily jinak velice krásné citáty svědců, které rád používám, když mluvím o modlitbě. Vám je taky řeknu, aspoň některý. Ale že se mě vybavily ty struktury těch přednášek. A teď najednou jsem si říkal, ale oni se tě neptají na to, co jsi načetl o modlitbě, co se ti líbí, oni se tě ptají, co je modlitba pro tebe. A já jsem si uvědomil, jak je to pro mě hrozně nesnadné, že modlím se od dětských let, zvlášť když mě Pán dal milost prvního obrácení, tak to bylo takové prostě jako sice ještě dětské, ale byla v tom touha po Bohu a pak po milosti křtu duchem najednou ta modlitba dostala úplně jiný rozměr. Pak jsem procházel, jako asi většina z vás, také léta krize modlitby. A když mám dneska mluvit o své modlitbě, tak jsem v rozpacích. Protože je to skutečnost, která nějak protkává celý můj život. Od rána do večera a týká se všeho, co dělám. Nejen těch chvil, které mám vyhrazené pro modlitbu, jako řeholník a sám a ve společenství, ale vůbec. Tak uvidíme, no, co je pro mě modlitba. Tak to si asi nechám teďka pro sebe. A třeba se k tomu dostaneme na závěr. Chtěl bych začít jedním z citátů, který je takový netypický. A je to z knihy C.S. Lewise, dopisy Malcolmovi. A vydali jsme je před léty. Je to o modlitbě, takový průvodce modlitbou se to jmenuje. A on tam mluví o jedné skutečnosti. Jeden z velkých praktických problémů našeho života modlitby je její únavnost. A teď tam mluví o tom, že ve skutečnosti vedeme spousty řečí o modlitbě, ale málo kdo z křesťanů se přizná, že zatímco o tom rádi mluvíme, tak prakticky ji vytlačujeme na okraj svého života. Doslova říká, modlitba je únavná. A proto jakákoliv záminka ji vynechat je často velmi vítaná. Když ji máme za sebou, po zbytek dne pociťujeme úlevu a volnost. Zdráhavě s ní začínáme, s radostí s ní končíme. Je fakt, že třeba ta praxe katolická, že modlitbu
většina kněží je zvyklá dávat prostě i za pokání po zpovědi. Je takový zajímavý moment, ne? Za pokání se pomodli. Jo, čili je to něco, co předpokládáme, že nebude zrovna nejradostnější. Dál ten C.S. Lewis píše. Znepokojivé není to, že škudlíme a neochotně se podvolujeme povinnosti se modlit. Opravdu znepokojující je, že by modlitba měla být považována za povinnost. Mně se to zdá geniální. Tak jak on byl teda geniální, tak i tohle to nazval. A jistě známe ty situace ze svého života, kdy nám ta modlitba byla něčím takovým. Jako kněz si vzpomínám, že jsem měl taky v období, když jsem ten breviář zavřel, tak jsem měl pocit, tak a teď mám pomodleno. Jo? A tak jako se rozlije takový blahodárný pocit. Ono je to umocněno tím, že my kněží a řeholníci tu liturgickou modlitbu máme jako povinnost, že jo? Modlit se za církev, za vás. A někdy je člověk hodně unavený po celodenní službě a teď mu zbývá ještě ledaco domodlit. Jo? Tak tohle jsou ty chvíle, které nám tu modlitbu kazí, pochopitelně. Tak já se musím s zahambením přiznat, že u některých druhů modlitby to ještě občas tak zakouším, ale musím také Pánu poděkovat za to, že jsou chvíle, kdy jsem s ním skutečně v modlitbě rád a o to asi jde. Ono, kdybychom žili ve skutečné lásce s Kristem, tak by ta modlitba asi tou povinností nebyla. A o tom je řeč. Že když se podíváme na Ježíše, jak s jakou touhou vyhledával ty chvíle, kdy se modlil, jak utíkal v noci, jak celé noci promodlil. Že my jsme to třeba zažili po obrácení, že jo, to je člověk takovej, tak pak se nedívá na hodinky, no ale pak přijdou zase ty období, kdy je člověk takový jakoby nevnímavý nebo necitlivý pro tu blízkost Boží a pak je to složitější. Tak o tom bude tady řeč. Co je a není křesťanská modlitba? To je důležitá věc na začátek. Máme-li celý ten kurz mluvit o modlitbě, protože dnes se setkáte s různými meditacemi a modlitbami a nemá to třeba s křesťanstvím vůbec nic společného. Takže několik takových velice obyčejných zásad. To první, co jsem si tady napsal, že vždycky má-li jít o křesťanskou modlitbu, ta modlitba je projevem osobního vztahu, lásky a přátelství s tím, jak říká Terezie, o kterém víme, že nás miluje. Čili jinými slovy, na počátku je zkušenost té lásky a naše modlitba je odpovědí na tento vztah, konkrétní boží osobní vztah ke mně, který se projevuje převážně skrze Krista. Proto ta vše modlitba jde k Otci také skrze Ježíše. No a co s tím, když se modlí děti, že jo? To jsme žádnou zkušenost neměli, jo? Měli jsme zkušenost s láskou rodičů třeba, jo? A maminky, tatínka, ale už jsme se modlili. No to je trošku problém, protože většina z nás se nejen modlit naučila dřív, než zakusila Boha, většina z nás dokonce věděla, co si Pán Bůh přeje a co je správný. A považovali jsme to za špatný, když jsme to neudělali, ale Boha jsme neznali ve svém srdci. Je to pochopitelné v prostředí, kde žijeme, že chceme, aby ty děti měly podíl na naší životní zkušenosti s Bohem. A proto je tak důležité, nechceme-li, aby se dětem nebo mladým lidem stála modlitba povinností nebo něčím otravným, něčím, na co by rádi jednou zapomněli, tak je důležité především sdílet tu naši zkušenost. A z toho vyrůstající modlitbu. Jo? Čili velice prostým způsobem se dělit o to, co jsem s Bohem zažil, za co Pánu Bohu děkuju, co je těžké a proto ho prosím o pomoc. Aby ta modlitba od samého začátku byla vnímána jako
projev vztahu s někým, s kým žije svůj každodenní život. Když někdo vyrůstal v prostředí, kde se ta zkušenost víry a lásky s Bohem nezdílela, tak to má daleko složitější. Že? Naučil se modlitbičky, ty říkal a velice snadno tam prožil to, co říká ten C.S. Lewis, prostě najednou ta úleva, že skončil. Jo? No to je ale strašný. Jo? Tak když si vezmeme na to, že je to projev vztahu mezi milujícími se bytostmi, tak teď, že většina z vás žije v partnerství nebo žila manželství, uvědomte si, když jste třeba žili zamilovaný vztah, ta představa, že prostě jako jste rádi, že končí rande. Jo? No to... Ale no tak. Já říkám, když jste byli zamilovaní. Jako samozřejmě po letech manželství se může stát, že si oddechnete, že partner už usíná a bude klid. Jo? Ale... To jsou pak ty krize, kterými procházíme. Nechte si ty svoje zkušenosti tady potom na závěr. Čili je to zkušenost s Bohem, který se mi dal poznat. Jistě znáte ten krásný citát svatého Augustína z jeho vyznání, kdy on říká na adresu Boží, pozdě jsem si tě zamiloval. Krásu tak dávná a tak nová. Pozdě jsem si tě zamiloval. Když si uvědomil, v kolika letech vlastně konvertoval, že jo, co všechno předtím prožil. A je to takovým vyznáním, jak Bůh ho hledal. On ho hledal venku, uprostřed stvoření, mezi tvory, že jo, on žil všelijakým životem, to víme. A říká, a ty jsi byl vevnitř, ty jsi byl ve mně. A na závěr toho vyznání říká, ty svolal, křičel a prorazil si mou hluchotu. To je důležitá věc. Původce modlitby je Bůh, který se nám dává poznat. Ne já. Ty zářil, svítil a zahnal si mou slepotu. Ty jsi vydával vůni a já jsem ji vdechl a teď dychtím po tobě. To je křesťanská modlitba. Odpověď mé touhy na touhu Božího srdce. Okusil jsem a není lačním a žízním. Jo, čili to je ten rozměr, který je podstatou, který samozřejmě, když potom ten vztah jakoby ochládá, k tomu se dostanu za chvíli, tak jako je to pokušení zapomenout na ty chvíle, kdy jsme prožívali tu touhu Boží po nás a naše srdce žíznilo po něm. A pak ten Augustin říká, ty ses mě dotkl a já hořím touhou po tvém pokoji. Ty ses mě dotkl. Že ta modlitba je, najednou vytryskne ze srdce člověka jako reakce na to, co vytrysklo ze srdce Božího. Antony Surošský ve knize V jámě lvové hned na začátku upozorňuje, že tak, jak je modlitba setkání a vztah a hluboký vztah, tak pochopitelně právě proto, že je to vztah, nemůže být ani Bůh, ani člověk k modlitbě přinucen. Ono to zní paradoxně, ale on tam popisuje, jak my chceme toho Pána Boha přitáhnout, aby byl vždycky k dispozici, abychom vždycky vnímali jeho blízkost, aby se naše srdce vždycky rozhořelo. A ono to tak nejde. Protože Bůh má svobodu nám dát pocítit svoji blízkost nebo nepocítit. A je to důležité v tom, aby naše láska rostla a nebyla jenom v rovině zážitku. Vy víte, že i v těch lidských vztazích ta zamilovanost mezi lidmi musí velice záhy přerůstat ve skutečnou lásku, ve které je člověk ochoten jednat z lásky, i když v tom okamžitém prožívání buď nic necítí, nebo dokonce mu není dobře, musí se nějak překonat tam ten rozměr zřeknutí se.
No a ve vztahu k Bohu je to totéž. Kdyby nám Bůh nepřetržitě dával zakoušet svoji blízkost a svoji něžnost, tak my nevyrosteme v lásce. Ale cílem té modlitby, stejně jako cílem celého křesťanského života, je růst v lásce. Abychom se nakonec co nejvíce spojili s Kristem a on mohl skrze nás v tomto světě jednat. Čili je to vztah, který, jak říká ten Surošský, musí začít a rozvíjet se ve vzájemném přátelství. Ten pojem přátelství je důležitý, pak i v mystické literatuře nejvíc u svaté Terezie z Avily, která nazývá právě modlitbu, ona myslí vnitřní modlitbu, protože neuvažuje tady jinou, nazývá důvěrným vztahem přátelství, častým rozhovorem mezi čtyřma očima, nebo o samotě s tím, o němž víme, že nás miluje. A přátelství, víte, že k přátelství nemůžeme nikoho nutit. Jestli v partnerství to dopadne tak, že si někoho vezmeme a pak už se odvoláváme na právní vztah, že teda jako má ten druhej smůlu, protože teď už mě má na celý život, tak to jistě není dobře. Přátelství je jedinečné v tom, že má stálou otevřenost. Čili, že tam je ta možnost, přátelé si volíme, vybíráme a nemůžeme toho přítele nutit, aby zůstal naším přítelem navždy. Je tam vždycky důraz na tu dvojí svobodu v takové extrémní rovině. A když to tady mám ještě zase z hradu vnitru, tam Terezie upozorňuje na to, jak je důležité, abychom ten vztah prožívali i v ústní modlitbě. Říká, nenazývám totiž modlitbou to, když si někdo neuvědomuje, s kým mluví, kdo to s ním mluví a žádá, od koho to žádá a neví, od koho to žádá, i když přitom pohybuje rty. Tak to víme jinými slovy, jak pán Ježíš řekl, že jo, tento lid ctí rty a jejich srdce je daleko ode mě, když citoval proroka Izajáše na adresu farizeů a zákonníků. Tak tudy ne. Je to tedy osobní vztah, který má tu rovinu buď snubního vztahu, přátelství, lásky. A my v tom vztahu jsme pozváni růst. Druhým takovou charakteristickou známkou křesťanské modlitby je, že středem té modlitby je Pán Ježíš. Ježíš Kristus, proto křesťanská. Je to důležité, zvlášť v porovnání s těmi různými modlitevními praktikami současnosti, kdy že v každém náboženství se nějak lidé modlí. Ale mnohokrát se setkáváme dnes s tím, že modlitbou nazývají to, že si člověk urovná nějak své myšlenky, nahlídne svůj emoční svět, pokusí se to nějak uspořádat. Jo. Udělá si vlastně z modlitby takový prostor autoterapie. Jo? A sklidní se a hezky se pomodlil. A popravdě řečeno, mnozí z nás taky někdy prostě jsou rádi, že si jen tak sednou, nazývají to modlitbou a vlastně se jenom sklidní a ten Pán Ježíš je tam tak jako chudej příbuznej vedle nás a čeká, jestli si na něj vzpomeneme. Takže Ježíš Kristus vtělením totiž došlo k největší revoluci všech dob. Bůh se stal člověkem. A nejen proto, aby nás zachránil, nejen proto, aby nám odpustil, ale aby právě i skrze lidství Ježíšovo s námi vstoupil do vztahu zakusitelného, lidského a božského současně. To je ta jedinečnost křesťanské modlitby, že se to odžívá i v té rovině lidského vztahu k Ježíši. A potom, že ale Ježíš není jenom člověk, ale je prostředníkem mezi námi a Bohem. To si řekneme za chvíli s tím Otčenášem, jak on nás uvádí do vztahu k Otci. On je tou cestou a branou, bez něho se k Bohu nikdo nedostane. Ať Pána Ježíše zná nebo ne, to je jiná věc. Ale jenom on je tou cestou od Boha k nám a od nás k Bohu. Křesťanství totiž není něco, ale je to, není to ani žádná nauka na prvním místě, dokonce ani žádná zbožná praxe, ani modlitba, ani skutky lásky. Křesťanství je Ježíš
a vztah k němu, lépe řečeno jeho vztah k nám a potom náš vztah k němu. Jak to vyjádřil hezky apoštol Pavel v listě Filipanům, pro mě život je Kristus. A stejně tak bychom mohli říct, pro mě modlitba je Ježíš. Pro mě všechno, co prožívám, je potřeba, aby takto bytostně souviselo s Pánem, který s námi svůj život spojil a my se učíme ho spojit s ním. To další, to už jsme naznačili, že modlitba je odpovědí. Je to odpovědí na veliký dar Boží lásky, milosti, sebezjevení, slova Božího. Tady bych možná ocitoval také text, který mám nesmírně rád, aspoň částečně, z Jana Zlatoústého. Ten říká, mluvím-li o modlitbě, nedomnívej se, že jde o slova. Modlitba je touha po Bohu. Je to nevýslovná láska, která nepochází z lidí, ale má původ v božské milosti. Jo, čili je to něco, co tryská od Boha, my na to odpovídáme. Je to dar, proto říká kousek dál ten Jan Zlatoustý. Daruje-li Pán někomu takovou modlitbu, je to bohatství, o něž jej nikdo nemůže připravit. Je to nebeský pokrm, který sytí duši. Okusí-li jej kdo, navždycky bude toužit po Pánu, jakoby jeho srdce zachvátil prudký oheň. Proto je tak důležité se otevírat těm božím vstupům lásky do našeho života. Ten nejjednodušší způsob je skrze slovo vtělené, skrze Ježíše a skrze slovo psané. A s tím souvisí ještě jedna charakteristická známka křesťanské modlitby, že je odpovědí na Boží slovo. A proto je tak důležité, abychom my se učili modlit se slovem Božím. Protože Bůh se nám dal poznat v Ježíši. Zjevil se takový, jaký je. A toto sebezjevení Boží dostalo konkrétní podobu. A my skrze slovo Boží se setkáváme s Ježíšem. V moci Ducha Svatého se otevíráme celému tomu božímu světu, který je za tím psaným slovem skrytý. Skrze slovo Boží vlastně dochází k tomu setkání, láskyplnému setkání s Bohem. Ono vytvoří to slovo Boží jakýsi rámec, ve kterém jsme nějak i chráněni před těmi pokušeními různých našich myšlenek a sebestředních úvah kolem sebe sama. Že středem křesťanské modlitby nemůže být to, že mě je blbě a teď si vylívám srdce před Pánem Bohem. To tam sice taky patří, že jo? Když je mě zle, tak to Pánu Bohu řeknu. Ale nemůže být středem modlitby jenom to, co já prožívám. Je-li modlitba vztah, tak středem modlitby je on. Jo, to je jak v partnerství, nemůže být středem vztahu to, jak mě je. Jo, rozumíte? To je někde... A to slovo Boží nám dává právě takovou ochranu a rámec pro to, abychom nesešli z té modlitby právě k nějakému sobeckému prožitku. Tak a teďka ještě, proč je těch křesťanských modliteb tolik, nebo tolik druhů, tolik způsobů, tolik forem? Někomu z nás vyhovuje to, někomu to, že jo, pro někoho je nějaký způsob únavný, jiný neúnavný, když použiju slova C.S. Lewise. Katechismus uvádí taky prostě krásné pasáže o modlitbě chvály, velebení, klanění, prosby, přímluvné modlitby, díku. A vy víte, že je modlitba rozjímavá, že je modlitba liturgická, že je právě třeba modlitba nad Božím slovem, to se o tom tady všem bude taky řeč, že jo, které říkáme lekcio divina podle církevních otců, kteří k tomu říkali právě svaté čtení nebo božské čtení této modlitbě. Pak jsou modlitby naučené, modlitby takové rytmické, které opakujeme, které má třeba někdo hodně rád. Oni mají svůj veliký význam, protože tu nepokojnou naši duši většinou sklidní, ať jsou to litanie, růženec, korunka k Božímu milosrdenství nebo Ježíšova modlitba. Je to prostě v tom rytmu, kdy
vlastně ta slova tvoří jakýsi rámec té modlitby, to naše srdce postupně se jakoby probouzí a dostává před Boží tvář. Jo. Je to podobné, jako když zase otcové opakovali slova písma v té modlitbě nad slovem Božím. Jedna část té modlitby je ruminací o přežvikování, že si vybrali prostě z toho textu nějaký verš, který si pak celý den opakovali. A to je zase opačný směr, že to slovo jakoby jak mořské vlny, když, jak vidíme na mořském břehu, jak hezky omílají ty kameny a ty skaliska, tak oni pomalu prostě jakoby omývají to naše srdce a to slovo, aby se dostalo až hluboko k nám. Takže ten rytmus v našem životě je důležitý a ty modlitby na to odpovídají. Takže, ale proč je těch forem tolik? A máme se vlastně modlit všemi těmi formami modlitby? No tak ono je to daleko jednodušší ta odpověď, než by si lidé představovali. Je-li modlitba skutečně projevem vztahu lásky, tak ta láska přece nemá jediný projev, jedinou formu. Láska je vynalézavá, jak říká Pavel. A když máme někoho rádi, tak máme spousty způsobů, jak komunikujeme, jak si dáme navzájem poznat, že o sebe stojíme, že si sebe vážíme. Takže stejně tak v tom vztahu s Bohem ty modlitby mají různou podobu a pak také proto, že my máme různou potřebu, že ho máme potřebu prosit, protože se cítíme sami. Máme potřebu Bohu děkovat, protože se cítíme zahrnuti Boží dobrotou. Že jo, když jsme Bohem okouzleni, tak ho chválíme. Když potřebujeme prostě se s ním setkat, i ten náš rozum, vezmeme si slovo Boží a máme rozjímavou modlitbu. Takže odpovídá to také té naší potřebě, aby Bůh pronikl každou oblast mého života. Jeden náš spolubratr přirovnal náš modlitevní život k takovému modlitevnímu stromu. A to se nám docela líbilo, kdy on to popsal tak, jakoby kmen toho stromu byla vnitřní modlitba, mluvil o tom právě v souvislosti s vnitřní modlitbou u pojetí svaté Terezie z Avily, kdy vlastně vnitřní modlitba by měla být jakousi duší každé modlitby, protože když zůstane ústní modlitba bez toho vnitřního vztahu, tak jsou to prázdní řeči. Jo. A takže jakoby byl ten strom a pak byly ty různé větve, co jsou ty různé druhy té modlitby. A ten příměr je hezký v tom, že člověk si na tom uvědomí, že kdyby na tom stromě byla jenom jedna větev, tak je to pahýl. Že jo. Tak je to prostě něco takového prostě naprosto nepěkného. A to bohatství křesťanského života je právě v tom, že ten strom je jako bohatý a čerpá sílu z těch kořenů, což je samozřejmě ten Boží vztah k nám. Tak to jen tak k vysvětlení té mnohosti. A proč bude také v tom kurzu o modlitbě řeč o různých formách modlitby. Byť se nestačí zdaleka vystřídat všechny, ale některé prostě jste vybrali, aby se prostě přiblížilo každému z nás to, jak ta forma modlitby je důležitá. A třeba zvlášť pro toho, kdo tu formu zrovna nezbožňuje nebo nějakým způsobem se jí vyhýbá. No a teďka k té modlitbě Páně. A k několika bodům kolem těch konkrétních slov. Ta modlitba Páně má v našem životě velice výsadní místo. Je to vlastně jediná modlitba, o které Ježíš řekl, takto se modlete. A je to modlitba, kterou se modlil on. On nás vtáhl touto modlitbou do svého vztahu k Otci. A vlastně jakoby poodhalil ten svůj vztah, to tajemství toho vztahu mezi ním a Otcem. Už to první, když říká Otče, je naprosto revoluční. Vy víte, že žádná jiná náboženství takhle Bohu neříkají. A církevní otcové od nejstarších dob říkají, my bychom si nikdy netroufli Bohu říct Otče.
zvlášť v té podobě Abba, jak se modlil Ježíš, tatínku, kdyby nám to on nezjevil a kdyby nám to nepřikázal. Čili je to projev takové veliké důvěry ze strany Boží vůči nám a vede nás to k důvěrnému až dětinskému vztahu vůči Bohu Otci. Problém to má veliký v tom, že my jsme limitováni svoji zkušeností a svoji představou o tom, kdo je to Otec. A tak celý život právě ve světle Božího slova jsme pozváni, abychom očišťovali ty svoje představy o Bohu, aby se pro nás Bůh stal tím, kým byl pro Ježíše. Tím tatínkem, na kterého se mohu vždycky spolehnout, který mě vždycky přijímá, vždycky je ve mně, i v nejtěžších situacích je se mnou a jeho vůle, k tomu se dostaneme za chvíli, je pro mě to nejlepší. A tak samozřejmě tušíme, že k tomu máme docela dlouhou cestu. Svatá Terezie, když vykládá modlitbu Páně v tom spisu Cesta k dokonalosti, tak říká, máte-li se dobře modlit, Otče náš, nesmíte se nikdy vzdálit od toho, kdo vás jej naučil. Já bych k tomu, dodáváme to blbý k takový světici něco dodávat, ale když mě to tak napadlo, máme-li se vůbec dobře modlit, tak se nesmíme vzdálit od Ježíše. On je jediný mistr a učitel modlitby. My jsme všichni žáci. Mně se hodně líbí v té Lukášově verzi, kterou najdeme v 11. kapitole, jak Lukáš popisuje, když našli toho Pána Ježíše, jak se modlil, že jo, to doslova říká, jednoho dne se Ježíš modlil na nějakém místě. Když přestal, řekl mu jeden z jeho učeníků, Pane, nauč nás modlit. Víte, že ty učedníci, když viděli Ježíše se modlit, tak oni z toho byli hotoví. Oni si uvědomili, že prostě tady se odehrává ještě něco, co já jako neumím. Jsem autio. Já si uvědomuji třeba takový moment ze svého života, když jsme jako tatínek byl kostelník, napřed děda, pak tatínek a my jsme s ním chodili chystat prostě jako ministranti a my jsme tam nosili ty konvičky a ten misál a to všechno. A tatínek tam vždycky přišel do toho kostela, klekl si před svatostánek a jenom se na ten svatostánek díval. A já si pamatuju jako malý kluk, jak jsem jednou takhle jako se zastavil, jsem tam někde položil ty konvičky a teď jsem se díval na něj, na svatostánek, na něj. A teď jsem nechápal. Prostě jeho rty se nehýbaly, on nic neříkal, upřeně se na ten svatostánek díval a já jsem si uvědomil, tady se děje něco, čemu nerozumím. A takhle si představuju ten šok těch učedníků, když oni viděli toho Ježíše a říkali si tak já se neumím modlit. A pro nás je to důležitá zmínka, abychom se nebáli přiznat, že se modlit učíme a celý život. A že je to normální. Že prostě Pán chce, aby jsme se učili modlit. To nejhorší je, když člověk je takovej machr, že prostě se modlit umí. Já si vzpomínám na tu bezmoc, jak jsem jednou poučoval jednoho tatínka jedné české menšiny před křtem jeho vlastního dítěte. On pocházel ze Slovenska, bylo to v jedné moravské farnosti a pan farář mi říkal všem křtít, tak já jsem měl jednoduchou pozici, jenom jsem je připravoval, nekladl jsem důraz na to, ale snažil jsem se prostě, že jak jsme zvyklí, zdůraznit, že když má být dítě pokřtěno, tak prostě jako se vyžaduje, aby rodiče žili z víry a tak. A teď pán se tak jako narovnal a říkal, pan farář, já verím. Už moja mamka verila, modlitbičku ma naučila. A keby někdo povedal, že Boh něje, hubu mu rozbijem. A. Takže matka ho naučila modlitbičku, on verí, modlit se umí.
A já jsem si najednou uvědomil tu bezmoc, víte? A to neříkám, abych toho člověka zhodil. Prostě vyrůstal v tom prostředí, kde vyrůstal, tohle považoval za víru, jo, a za modlitbu. Modlitbičku ma naučila. A to je právě to něco, co s tím křesťanstvím souvisí opravdu velmi okrajově. Jestli umíme nebo neumíme nějakou modlitbičku. Jo. A my se učíme modlit. Já bych byl moc rád, kdybychom věděli, že to fakt jako umíme jen do takové míry, do jaké míry nás to Pán naučí. A do jaké míry nás do toho vtáhne. Takže ten postoj vnitřní chudoby, když jdeme k modlitbě. A není to hanba. Je to prostě tak. A když si nebudeme na nic hrát, tak on nás Pán Bůh bude učit modlit se. To jedinečné je tedy, že v té modlitbě Páně my říkáme Bohu: Otče, tatínku. Pak je tam zajímavý moment, že říkáme náš. Že tam neříkáme Otče můj. Toho si taky ti otcové všimli už od samého začátku. Jeden z nejstarších výkladů dochovaných o modlitbě Páně je výklad svatého Cypriána, ještě starší byl Tertuliána, pak byl Augustína, Origenes a všichni ti velcí otcové potřebovali ten Otčenáš nějak vyložit, protože výklad Otčenáše byl také součástí katechezí před křtem, tak jako dnes. A ten Cyprián tam říká: Neříkáme Otče můj, jenž jsi na nebesích, ani chléb můj dej mi dnes. A nikdo nežádá odpuštění jen pro sebe, ani neprosí, aby jen on byl uváděn od pokušení, uchráněn od pokušení a byl zbaven od zlého. Naše modlitba je veřejná a společná. On tam brojí právě proti těm kvietistickým tendencím, které čas od času tou církví prošly, kdy prostě nám ty bližní zašly les na nervy, to známe taky, a řekl si, a není mi to zapotřebí. Co já tady budu chodit se modlit s druhejma? Teď já se s Pánem Bohem můžu modlit sám. Že jo? A ten Cyprián upozorňuje, že osobní modlitba nám nemůže nahradit modlitbu společnou a hlavně, ať je jakákoliv modlitba, vždycky se taky modlíme za sebe navzájem. Čili, že je to projev i naší vzájemné lásky. No a pojďme se teď podívat k těm jednotlivým částím modlitby Páně, alespoň k některým, které jsou takové jako těžké k porozumění. To se mi zase vybavuje jiná vzpomínka, když jsem na Vysočině působil ve velmi krásných, zbožných farnostech, ještě takových zachovalých, učil jsem tam náboženství, to byla radost. Všichni katecheté by mi mohli závidět, když ty venkovský děti tam seděli v těch lavicích s těma pusinkama otevřenýma a já jsem tak jenom povídala, oni poslouchali, jo, nemuseli jsme vymýšlet žádný ptákoviny, jo, žádný hry, nic, protože jsme si povídali a povídali jsme si o Pánu Bohu a šlo to tenkrát. Nebyli zkažený žádnýma chytrýma mobilama a ničím prostě. Byly to děti takový čistý a otevřený, tak to si můžeme nechat zdát. No ale co bylo zajímavé, když jsme probírali třeba Otčenáš, tak já jsem velice záhy jim dával prostě takový testík, aby mě napsali ty modlitby, co znají, co se modlí. A to jsem se vždycky nesmírně pobavil. V krédu většinou syn seděl na pramici nebo na krabici otce. Dobře, sedět na pravici, jako no tak jak sedět na pravici. Jo. A s modlitbou Páně, to jsem se taky bavil, to tam bylo, jak to bylo, chléb náš vedlejší, dej nám dnes, tak to se mě taky líbilo, protože oni to slovo vezdejší neznali, ne? A jakoši by, to bylo taky dobrý. A to bylo jako šimi. A tak jsem si vzal tu holčičku a říkám, co to je to jako šimi? No, to je jak ta písnička. Šimi sem, šimi tam, šimi ráda tancuju, šimi ráda mám. Jo. To bylo, kde jsi? Jo, a tak to jsem si uvědomil, jak prostě možná, že by nám neuškodilo si k některým těm věcem teda něco říct. Takže jako šimi. Posvěť se jméno tvé. To je asi takový první neuralgický bod. První komplikace. Jo. Někomu to může dokonce na první poslech znít jako úplnej nesmysl. Jo.
Víme, že Bůh je svatý. A jak by se mohl ještě víc posvětit? A přitom ta prosba je tak strašně důležitá. Ten svatý Cyprián říká, tím nepřejeme Bohu, aby ho posvěcovali naše modlitby. To by byl teda pěkný nesmysl, že jo? Ale vyprošujeme si od něho, aby bylo jeho jméno posvěcováno v nás. Hezky o tom mluví prorok Ezechiel v 36. kapitole, když říká, tak praví Hospodin, posvětím své veliké jméno znesvěcené mezi pronárody. Vy jste ho mezi nimi znesvětili. Tu poznají národy, že já jsem Hospodin, praví Pán Hospodin, až na vás před jejich očima ukáži svou svatost. Jo, čili to tím posvěce jméno tvé vlastně prosíme o to, abychom my byli svatí, aby se Bůh mohl posvětit v nás, abychom byli co nejvíce boží a nedělali nebeskému Otci hanbu. Zajímavě se modlil Ježíš ve velekněžské modlitbě, jestli jste si toho někdy všimli, jak on tam prosí, Otče, posvěť je pravdou, tvé slovo je pravda. A pak říká, pro ně se posvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. Čili Pán Ježíš věděl, že to posvěcení, které se má na nás uskutečnit, prostě nezvládnem. Svatým se nikdo nestane z vlastní síly. A proto řekl, já se posvěcuji za ně, aby i oni byli posvěceni. Čili jinými slovy, my jsme svatí jenom tím, co pro nás vykonal Pán Ježíš. My jsme svatí jeho láskou, jeho dobrotou, my jsme svatí tím duchem, kterého on nám dal. A to je taky takový úlevný, že jo? Že ty vyhrnutý rukávy můžou být až někde potom. Že to první je přijmout to, co nám dává Bůh. Boží království, no to je taky trošku zmatek kolem toho, ty monarchie prostě historickou pamětí nemáme moc rádi. I když slyšel jsem zajímavou přednášku jednoho profesora, který zmiňoval docenta doktora Pecku, Dominika Pecku, který v jedné přednášce prý zmiňoval, že osvícená monarchie byla nejdemokratičtějším zřízením všech dob. Tak je to k zamyšlení, ale čili někteří možná s tou monarchií mají špatné zkušenosti, někteří lepší. V každém případě to království, které je ve světě, nám to trošku mate. Protože Boží království, jak řekl Ježíš, není z tohoto světa a tím Božím královstvím je všude to a všechno to, kde vládne láska Boží. Jak říká Pavel, Boží království nespočívá v jídle a pití, ale ve spravedlnosti, pokoji a radosti, jaké dává Duch Svatý. Čili všude tam, kde je ta láska, pokoj, radost, trpělivost, tam je Boží království, kde dáme prostor Bohu. A naším úkolem je v tomto království, které světa, které nezná Boha nebo je od něho odvrácené, aby Bůh uprostřed toho království skrze nás a v nás mohl tvořit to svoje království. Čili abychom my vnášeli všude tu jeho lásku, radost a pokoj. Jo? Čili aby bylo více mezi lidmi toho Božího v tom království, které je jinak tak těžké, když lidé kladou důraz jenom na ty věci hmotné a vnější. No a pak buď vůle tvá, to je problém ještě větší. Křesťané mají problém s Boží vůlí. Pochopitelně. Přitom, no pochopitelně, pro ty naše představy o Boží vůli. Hej, já jsem kněžem víc jak 30 let, já ještě neviděl svatební oznámení, kde by někdo napsal, buď vůle tvá. Jo. Ale na parté a na pomničcích na hřbitově jsem to viděl nesčetněkrát. Jo. Čili my s tím máme spojeno prostě, když je Boží vůle, tak je to strašné. To už je průšvih. Už se nedá vůbec nic dělat. Tady už pomůže jenom Pán Bůh. Tady se nedá nic prostě. Jo. Ale jo, emočně to tak máme prostě jako zapsáno. Přitom, když se podíváte na Ježíšův život, že jo, v Ježíšově životě Otcova vůle, to bylo něco, z čeho on žil, po čem toužil, co chtěl, aby se uskutečnilo. Proč? No, protože on znal Otce. Jako jediný znal Otce.
A on věděl, že otec je jenom dobro a jenom láska. Že i ty cesty jeho, které pro nás lidi se znají tak nepochopitelné, vždycky mají jediný cíl. A to je vítězství lásky a dobra. I když to v tomto světě někdy jde cestou bolavou. A Ježíš sám tu zkušenost prožil, že v Getsemanské zahradě, tam je pro nás velice cenné, jak on zápasí o tu vůli otcovu v lidském těle, protože byl člověk, který měl strach ze smrti a úzkost. Tak on, to máme v Markově evangeliu, on tam nakonec stejně říká to svoje Abba, tatínku. Jo, čili ta důvěra nakonec vítězí nad tím strachem. A pro nás je tedy důležité, abychom od Ježíše se nechali vést k tomu, co je to a co není vůle Boží. Svatý Cyprián v tom svém výkladu upozorňuje na to, že se nás ďábel snaží odvést od toho, abychom svoji vůli podřídili vůli Boží. A pak má takový zvláštní citát. Nejprve říká, neříkáme tím, aby Bůh dělal, co chceme, ale prosíme, abychom my byli s to dělat, co chce Bůh. Čili ten detail, že my vlastně tou modlitbou prosíme o tu milost, buď vůle tvá, abychom byli schopni mi ji uskutečnit, přijmout a uskutečnit. A pak má takový krásný kristologický odstavec, to se mně líbí. Vůle Boží je to, co sám Kristus konal, čemu učil. Žít v pokoře, být pevný ve víře, skromný v řeči, spravedlivý v jednání, konat skutky milosrdenství, být ukázněných mravů. A teď má ještě celý odstavec toho, co je to vlastně ta Boží vůle. Odečteno ze života Ježíšova. Tak to jen tak na podtržení, jak je ten Pán Ježíš pro nás důležitý, aby jsme se na něj dívali, i když se modlíme, i když chceme žít správně podle evangelia. No a pak ještě jedna prosba. Neuveď nás v pokušení, která zní téměř rouhavě. Jako by Bůh prostě mohl někoho pokoušet ke zlému. Ono to má tu složitost, že původně se Otčenáš modlil v aramejštině. Aramejština má daleko méně výrazů než řečtina a čili má širší obsah pro ta jednotlivá slova. A ten překladatel, že ten evangelista, který to napsal, tam použil slovo, které vyjadřuje buď zkoušku nebo pokušení, a to uvedení, to je taky prostě takovej přibližný vyjádření, co to znamená. Čili pro nás je důležitý ten obsah. Určitě Bůh nemůže pokoušet, to víme. Svatý Jakub píše, blahoslavený člověk, který obstojí ve zkoušce, když se osvědčí, dostane vavřín života, jejíž Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. Kdo prochází zkouškou, ať neříká, že ho pokouší Pán. Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a sám také nikoho nepokouší. Takže to je pro nás slovo Boží. Každý, kdo je v pokušení, je sváděn a váben svou vlastní žádostivostí. Takže kořen těch pokušení je v nás, v naší neočištěnosti. Proto hned následně je ta prosba, ale zbav nás od zlého, protože víme, že ten zloduch té naší neočištěnosti zneužívá a chce, abychom prostě v těch těžkých situacích a zkouškách, kterými procházíme, neobstáli. Na jiném místě, že znáte ten krásný citát apoštola Pavla z listu Korinťanům, Bůh je věrný. On nedopustí, abychom byli zkoušeni nad naše síly a když dopustí zkoušku, tak také dá prostředky, jak z ní vyjít a sílu, jak ji snášet. V tom je úžasná odpověď, proč vůbec Bůh zkoušky dopouští. No protože v těch zkouškách my se osvědčíme a zakoušíme, že Boha potřebujeme, že bez něj nejsme schopni zvládnout nic v životě. Čili když se prosíme, neuveď nás v pokušení, vlastně tím vyznáváme, Pane, podívej se, jak jsem slabý. Já vím, že věci v životě jsou nad mé síly. Buď se mnou a pomoz mi, abych ve všem tom, co má nakonec očištit mé nitro, nechat mě vyrůst v lásce
abych obstál a nezradil tě. Možná ještě krásný citát z knihy Sirachovcovi k tomu: synu, přicházíš-li sloužit Hospodinu, připrav svou duši na pokušení. Drž na úzdě své uce, na úzdě své srdce, buď vytrvalý a nejednej ukvapeně, když tě něco postihne. Přilni k Hospodinu, to je klíč, jak obstát, že jo? Přilni k Hospodinu, neodvracej se od něho, abys nakonec dosáhl vyvýšení, vyslyšení. Přijímej všechno, co tě potká, a jsi-li vždy znovu pokořován, buď trpělivý. Vždyť zlo se zkouší v ohni a lidé Bohu milí v peci pokoření. Důvěřuj Bohu, on se tě ujme. Choď cestou přímou a doufej v něho. A já bych už jen na závěr k tomu řekl: Pane, nauč nás modlit se. Amen.